Kdo souhlasí s posunutím hranice, ať to podepíše. Jak to? Já jsem Češka. I on my Frau Deutsch. Myslím, že děláte chybu, pane Stein. Se Sandu a Jud. Holky, je mě líto, ale sama se o majetek nepostará. Čistíme republiku, to se k vám nedostalo. My ale nejsme soudci. Tady je to teď strašný, jeden se bojí druhýho, já z nich mám strach. Ve státním zájmu budete přesunuta do vnitrozemí, stejně jako ostatní Němci. Mimo všem, co se tady dělo, budu se ti hodit. Seru vám na tisíciletou říši! Seru na zasraný Německo! Seru do Hitlera! Přišli jsme požádat jménem pozůstalých, aby jsme mohli pohřbít naše mrtvé.